Dámy a pánové, dovolím si říct, že první schůzka je ta nejdůležitější a ta rozhodující, protože nikdo z nás nechce, aby to několika denní, pro někoho několika týdenní, možná několika měsíční nebo několika letý snažení přišlo vníveč. Proto je důležité, aby první schůzka proběhla správným způsobem. Dnešní video je určeno jak pro holky, tak i pro kluky. Ano, dámy, i holky můžou flirtovat, takže nenastavujte si zbytečné body. V dnešním videu vám nebudu říkat, abyste se měnili, nebo pevně věřím, že vám nebudu říkat body, které byste nezvládli vy udělat. Dámy a pánové, užijte si slednutí videa, protože my už jdeme k dnešnímu tématu. Jdeme na to! Abych vás tím potom už neotravoval, připomínám nový projekt Alpha at Night, kde já a můj společník Jirka se vydáváme na místa, kde je podle všeho paranormální aktivita. Na těchto místech trávíme celou noc a vy prostřednictvím kamer můžete tu noc tam strávit s námi. Takže pro každého, kdo by měl zájem o tento projekt, dole vedu v poznámkách, vám nechávám odkaz na tento projekt. Nicméně my už jdeme k dnešnímu tématu. Za prvé, nepanikařte a přijďte za daným člověkem v klidu a skvěle naladěný nebo naladěná. Popíšu vám, jakým způsobem by ta scéna mohla vypadat. Úsměv ve tváři a uvolněná chůze. I když rozumím tomu, že jakmile vám řeknu, abyste měli uvolněnou chůzi, vy začnete myslet na to, jakým způsobem chodíte, no a v ten moment to vypadá takým způsobem, jako kdybyste se chodit naučili teprve včera. Nicméně stejně jsem ten bod v dnešním videu musel zmínit. Takže uvolněná chůze, přijďte za člověkem, koukejte pěkně z očí do očí a není zapotřebí, abyste v očích měli okamžitě nastavení, že vám jde o vztah. Jde o to, aby vaše oči říkaly, že vám jde pouze o buď příjemnou procházku nebo příjemnou konverzaci s daným člověkem. Rozhodně by vaše oči neměly říkat něco podobného. Prosím, prosím, smiluj se nade mnou, vždyť já tak chci vztah. Prosím. Uvolněná konverzace, tak tohle se kolikrát mnohem více vyplatí, než když budete dodržovat úplně každý bod k tomu, abyste správně flirtovali, protože ta uvolněnost je to, čeho chcete docílit při samotném flirtování a právě proto se to kolikrát vyplatí víc, než se soustředovat na samotný flirt. Za druhé, tak konečně ses odhodlal nebo odhodlala k tomu, že za daným klukem přijdeš jako první. No a teď právě nastává ten moment toho prvního slova. To první slovo, který řekneš, udělá ten největší dojem a já vám nyní řeknu, jaké slovo to bude. Všichni se připravte, protože tohle to bude opravdu dramatické. Ahoj. Upřímně, co víc jste čekali? Že vám řeknu, že máte citovat báseň od Puškina nebo že si máte připravit nějaký proslov týden dopředu? Come on. Jak jinak byste chtěli začít konverzaci než tím, že se přivítáte? Přitom, když půjdete k danému člověku, vydávejte se pozor na to, abyste až moc nevstupovali do jeho osobní zóny, protože někomu to může opravdu nevyhovovat, ale zároveň není zapotřebí, abyste od daného člověka stáli 2-3 metry s tím, že budete čekat, co udělá nebo neudělá. Stoupněte si plus minus řekněme na 1,5 kroku od daného člověka a sledujte, jakým způsobem se bude chovat po tom, co se s ním přivítáte. Pokud se bude chovat nějakým podobným způsobem, říkám vám, držte se ode mě dál, i ty taky, drž se ode mě dál. Tak tohle očividně vám bude naznačovat to, že daný člověk v daný den není úplně naladěný na to, aby se s vámi seznamoval. Možná je měsíc ve špatné fázi, nebo zkrátka daný člověk má jenom špatný den. Pánové, co se týče dám, tak u dám těchto důvodů bývá mnohem více. A právě proto, pokud za dívkou přijdete, daná dívka s vámi nebude chtít pokračovat v konverzaci, tak není zapotřebí tlačit na pilu. Řekněte, že jste si spletli, že jste mysleli, že je to vaše sestra a raději se otočte a odejděte. Za třetí, po tom, co vás daný člověk neodehnal nebo nezabil po slově ahoj, tak pokračujte v konverzaci komplimentem. Ale zapomeňte na komplimenty, moc si to sluší, nebo si opravdu hezký, nebo hezká. To, jakým způsobem dělat komplimenty, tak na tohle to už je natočený video. Video vám nechávám, nebo odkaz na tohle video vám nechávám dole ve videu v poznámkách. Jedna z věcí, kterou se dozvíte v tomto videu, je, že komplimenty je skvěle dělat například na nějaký drobný detail, to znamená nějakému náramku, nějaký pize, očím nebo něco takového. Nicméně tohle to vám tady do detailu rozebírat nebudu, protože více o tomto tématu se dozvíte ve videu, jakým způsobem dělat správně komplimenty.
Za čtvrté, další možnost, jakou můžete pokračovat po slově ahoj, je zeptat se na nějakou věc. Uvedu vám příklad, pokud se nacházíte v čajovně, zeptejte se daného člověka, jestli neví, jaký čaj je tam nejlepší. Pokud vám daný člověk odpoví, že je tam například taky poprvé, podívejte se, jestli tam není s přítelem nebo s přítelkyní, a pokud ne, tak můžete tuhle situaci využít k tomu, abyste například nabídl nebo nabídla, že můžete společně vyzkoušet nějaký čaj. Myslím si, že chápete, jakým způsobem tenhle bod funguje. Po tom, co se přivítáte, po tom, co uděláte nějaký kompliment nebo se zeptáte na nějakou věc, tak se danému člověkovi představte. Většinou se daný člověk představí i vám, no a v tenhle ten moment, pánové, pokud se vám představí dívka, vezměte ji opravdu něžně, co nejněžněji to jde za ruku a řekněte, že vás těší. Pokud dámy, vy se budete zase snažit zbalit nějakého kluka, daný kluk se vám představí, podejte klukovi ruku, jako kdybyste byli dlouholetí známí a vy jste byl kluk a on byl kluk. Neptejte se proč. Zkrátka jednoduše tohle na kluky funguje nejlépe. No a potom, co dodržíte všechny tyhle body a budete dál chtít pokračovat v konverzaci, tak je na vás, jestli se na daném místě sednete a budete pokračovat v konverzaci, nebo jestli se vyměníte kontakty. Nicméně, pokud se vyměníte kontakty a ten druhý vás nebude nějakou chvíli kontaktovat, nesmíte se bát daného člověka kontaktovat jako první. A potom teprve vyhodnocovat, jestli ten daný člověk vás nekontaktoval kvůli tomu, že se mu nelíbíte, nebo jestli byl taky nervózní a taky nevěděl, jestli vás může kontaktovat jako první. Dámy a pánové, myslím si, že tohle to bylo pár jednoduchých bodů, které když zapojíte do svého flirtu, tak ta první fáze seznamování, ten první den, ten první okamžik bude působit co nejlépe to jde. A myslím si, že není v tom nic speciálního, takže není tam nic složitýho a můžete to zapojit do svého života okamžitě. Pravdou je, že my lidi někdy hledáme něco natolik složitého, aby jsme něco vyřešili, že zapomínáme na to, že to řešení bývá to nejjednodušší a to, které se nabízí jako první. Proto nehledejte žádný tajná klíčová slova k tomu, abyste zbalili nebo abyste nějakým způsobem zaujali daného člověka. Všechno je to o tom, že se nebojíte přijít jako první, nebojíte se říct ahoj, představit se, popřípadě říct nějaký kompliment nebo se na něco zeptat. Dámy a pánové, věřím, že po dnešním videu a že vám dnešní body pomůžou k tomu, aby ten váš flirt, to vaše seznamování probíhalo mnohem lépe. Pokud máte nějaké tipy, které já jsem například v dnešním videu nezmínil, podělte se o ně dolů do videa do komentářů. Pokud máte zájem o konzultaci, tak dole vedu v poznámkách ještě najdete všechny kontakty na mě. Přeji vám, abyste, pokud hledáte toho pravého nebo tu pravou, tak abyste tohle člověka našli co nejdříve. Pokud jste daného člověka už našli, tak vám přeju, aby tenhle ten vztah vám vydržel do konce života a aby celý váš život byl naplněný jenom láskou a štěstím. Těším se na vás zase v příštím videu, zatím ahoj.